Vítězslav Jandák je naším hostem. Dobrý den, pane Jandáku. Dobrý den, pane redaktore. Dobrý den. Bývalý ministr kultury České republiky, také bývalý poslanec ČSSD a aktuálně již 3 roky člen Rady Českého rozhlasu. Souhlasí. Vy kandidujete do Senátu, a to za hnutí ANO. Kdybyste se stal senátorem, plánujete taky cestu na Tajvan? Já samozřejmě cestu plánuju, ale do jižních Čech a na Vysočinu. Takže taky do zahraničí. V jižních Čechách je sice taky krásně, ale Tajvan má svoje kouzlo. Jak pro koho? Pro mě ne, skutečně ne. Nezlobte se, já jsem národovec, já jsem vlastenec a já miluju ten kus země český, který se jmenuje Jižní Čechy, Vysočina. A nerad už poslední dobu jezdím do světa, který je poněkud v křeči. A ať je to Tajvan, nebo je to Čína lidová, celý svět je v nějaký křeči, proto se držím doma a chtěl bych dělat všecko proto, aby tady pořád byl klid a pohoda, která zatím ještě je. Přesto senátor je i diplomat svým způsobem a potřebujeme dobré vztahy minimálně se svými zahraničními sousedy. Plánujete i tak nějaké zahraniční cesty, nebo byste se věnoval pouze domácí politice? Víte, já si myslím, pane redaktore, jednu věc. Vy jste určitě zaznamenal v tisku a všade, že jezdí delegace poslanců, delegace senátorů, ale nevím, jestli jste zaznamenal, co jste chce, jak si bylo přinešeno. No, skoro nikdy nic. Já si myslím, že na tu zahraniční politiku máme ministerstvo zahraničních věcí, máme na to radu státu, která se zabývá bezpečnostní problematikou a podobně. Takže já si myslím, že ty cesty, jaksi, ať už poslanců nebo senátorů, nejsou tolik potřebné. Myslím si, že ne. A já, když jsem byl ministrem, tak kam jsem jel do zahraničí, k svému nejbližšímu sousedu do Rakouska. Protože máme historické vazby, myslím si, že nás spojuje i ta dlouhá hranice. Bylo zajímavé, že jsem tam byl jako první ministr kultury vůbec, protože ty ostatní jezdili do Argentiny, na Tajvan a podobně. Já si myslím, že pro nás je důležitější třeba v tomto rezortu to Rakousko. Rozumím tomu. Když se vrátím k vaší kandidatuře do Senátu, ano. Za hnutí ANO, jak se na to dívají vaši kolegové z ČSSD? No já myslím, že sociální demokracie pořád zůstala jaksi svobodnou a svobodomyslnou stranou, takže lidé, kdo ní přicházejí a odcházejí, dnes spíše odcházejí. Ale já myslím, že tohle to vzniklo, já bych vás malinko opravil, to vzniklo, protože já jsem nezávislý kandidát, který jde na kandidátce ANO. Takže já jsem nepřestoupil ze sociální demokracie do ANO. Ne. Já jsem nadále nestraník, protože v roce 17 jsem pozastavil členství v sociální demokracii a byl jsem volný. A přišli za mnou hasiči, přišli za mnou i lidé z ANO, přišli z jiných stran, nebudu dál o tom mluvit, a chtěli, abych kandidoval po určitých zkušenostech, 3 volební období ve sněmovně, abych kandidoval do Senátu. Já jsem se dlouho vzpouzel, ale pak jsem nakonec řekl, byla taková výzva, tak jsem řekl, já to zkusím. Byl jste na roztrhání, to znamená nějaké no, na roztrhání, nevím, jestli vás můžou 4 politické strany roztrhat, ale můžou. Máte pravdu, byl jsem na roztrhání. V tom případě, co vás přesvědčilo právě kandidovat za ANO? Víte i co? Když jako nestraník. Samozřejmě. To, že mi nic k ničemu nezavazovali, nic mi nenutili, nevsugerovávali mi svůj program, nebo řekli, my tě tam dáme, ale musíš. Ne. My vám dáváme místo, kandidujte. Tak jsem si říkal, to je docela příjemný, dokonce ten Babiš, o kterém se mluví tak, jak se o něm mluví, nepřišel s pistolí a k ničemu mi nenutil, popřál mi štěstí a já si myslím, že to je dobře. Takže jsem to vzal. Máte z hnutí ANO nějakou třeba jinou podporu? Nebo? Já myslím, že podporu Jihočechů tam mám, tedy z ANO Jihočechů. Myslím to tak, jestli vám ta strana tím, že jste se nezavázal, jim vlastně de facto ničím, vám v té kampani a v těch volbách nějak pomáhá? Anebo určitě pomáhá, pomáhá, protože jsem jeden z kandidátů, který jdou pod jejich vlajkou. Ale že by mě nějak pomáhají mi, ano, tak asi jako každému kandidátovi do Senátu. Je to standardní. Vy se aktuálně ucházíte o hlasy občanů na Pelhřimovsku. A Jindřichohradecku. A Jindřichohradecku, děkuji. Myslíte si, že Senát může tomuto regionu nějak výrazně pomoci?
Není to daleko od regionu? Víte, je to zvláštní v jedné věci. Otci zakladatelé, kteří dělali ty hranice těch jednotlivých území, které jednotliví senátoři budou mít pod sebou, tady udělali takovou zvláštnost. Půl Jihočeského, nebo čtvrt Jihočeského a čtvrt Vysočiny. Je to zvláštní, protože přece jenom každý ten kraj má svou specifiku, svou atmosféru. To znamená, že já jezdím v jižních Čechách, já už jsem k dnešnímu dni přejel okolo 120 obcí a měst, protože já mám takový pocit, že člověk, když se o něco uchází u někoho, a já se ucházím u občanů, tak je musím nějak oslovit, ukázat se jim a říct jim, jsem tady, kdybyste cokoliv potřebovali a vypadám takhle, můžete si šáhnout. Tak proto to objíždím, ale je to rozdíl strašně v mentalitě. Vysočina je krásná, jako jsou jižní Čechy, ale Čechy jižní jsou takový kudrnatější, pohádkovější. Vysočina je strohá, jasná, moc nediskutuje. Je to rozdíl, takže víte, vždycky, když přijíždíte hranice, musíte to malinko přehodit a nasadit trošku jinou řeč. Přesto ale zopakuju tu otázku, jak vy jako senátor můžete tomu regionu pomoci? Nebo jestli máte vytipované nějaké oblasti, které tam vyloženě chybí? Já jsem to úmyslně přešel, pane redaktor, protože vždycky se mně líbí, že někteří velmi kvalifikovaní novináři se ptají, a jak vy řešíte dopravu v tom regionu, pane senátore? No nijak, protože to jsou pitomosti. O toho jsou zastupitelé krajiští, o toho jsou poslanci. A ten senát je od toho, především od toho, aby dbal, když přijde materiál ze sněmovny do senátu, aby ho rozebral do puntíku a řekl, to je vážení páni, pitomost, vrátil jim to. A bojoval za to, aby prostě jeho názor a jeho pravda nějakým způsobem v tom souboji, který je vždycky sněmovna, senát, zvítězila. Takže já neslibuju svým občanům, že jim opravím chodníky, že jim prostě zařídím novej rybník, ne. Ale slibuju jim, že budu dělat všechno pro to, aby tato zem, kde žijeme, měla takovou legislativu a takové zákony, které je nebudou otravovat, které jim nebudou protivní a které jim budou přinejmenším zpříjemňovat život. Takže od toho jsou tam senátoři. A když vám bude slibovat někdo něco jiného, třeba ty chodníky nebo něco, je to pitomost. Ale má to háček, jako všecko i v politice. To znamená, že já mohu lobovat, když se dozvím od poslance či místního zastupitele krajského, že je potřeba udělat tu ten objezd nebo udělat prostě nový železniční přejezd, tak půjdu a silou svého senátorského mandátu budu tlačit na ředitele dopravní služby, budu řešit na ministra dopravy, mohu tlačit a mohu otvírat dveře těm, kteří za to zodpovídají, aby prosadili to, co potřebují pro své občany. Zní to krásně. Já tohle to slyším i od ostatních senátorů, to kteří mi překvapil. Buď kandidují, nebo se tam dostali, například z našeho regionu, ale to tlačení na poslance nebo tlačení na ministry, jak si to máme představit? Jakou vy máte metodu? Já mám metodu, víte, zaprvé nejsem si, myslím, nepřítel s kýmkoliv napříč politickým spektrem, což je strašně důležité. Při mé kampani nepoužívám žádné podpásovky, údery a nepoužíval jsem je ani ve sněmovně. Spíš jsem šel s úsměvem do toho boje, který tam probíhá každý den. To znamená, že já spíš si myslím, že se to dá udělat tou kontaktní kampaní za ten přejezd, za ten obchvat. A to je o lidech všecko. Jak s lidmi mluvíte, taková je odezva. To znamená, když tam ten senátor přijde a třískne do stola a řekne, vy to koukejte udělat, se na něj vykašlou. A když jim to lidsky rozebere, přivede sebou lidi a všecko a bude tlačit denně jak pijavice, tak si myslím, že dokáže hodně. Vy byste se konkrétně věnoval v senátu tedy čemu? Víte, co je zajímavé? Já jsem celou dobu svého politického života ve sněmovně jsem byl tlačen do kultury. Ano. Mě by vždycky bavilo zemědělství. Samozřejmě, protože to je otázka soběstačnosti. A ten senátor by měl taky uvažovat, co nejlepší je pro tuto zem. A já si teď troufnu, a možná to bude trošku proti mně, že není důležitý počet divadel, ale kolik budeme mít hovězího, kolik budeme mít vepřového, jestli budeme soběstační, protože my nevíme, co se ve světě stane za čas. A toto je věc, která mě jaksi delší dobu zajímá a myslím si, víte, jeden z velkých problémů, který je zrovnoprávnění našich občanů v rámci Evropské unie. My nejsme rovnoprávní.
Jestli si o sobě myslíte, že jste, nejste. No myslel jsem si to. No, jak to, že dostáváte méně kvalitní jídlo než Holanďan? Méně kvalitní jídlo a prací prostředky než Němec? Jak je to možné, že ten Senát například, který bojoval za tu svobodu v té Číně, ho nezajímá, že lidi tady, a teď to řeknou prostě, žerou něco horšího než ten Holanďan, Němec, Francouz, Belgičan. Jak je to možný? Jak je možný, že naši zemědělci mají jiné dotace, než má ten německý, bavorský sedlák? Jak je to možný? Když jsme přece rovnoprávní, jsme Evropané, máme krásnou hymnu, ne hymnu, ale prostě myslím si, že tohle jsou velké problémy. Slýcháváme o tom. Mě tam vždycky napadají dvě otázky a rád se vás na to zeptám. Ano. Za prvé, jak je to tedy možné? A druhé, kdo za to může? Můžeme si za to sami my jako voliči? Podívejte to na půl. Kdo za to může? No Evropa řekne, no tak ty, ta východní Evropa byla zvyklá na sajraj, tak teď tím dáme trošku lepší sajraj, tak on to bude dobrý. Můžeme si za to sami. Například Senát. Proč Senát v podstatě nevydá usnesení směrem do Bruselu, že není možné a je urážející, že máme nekvalitní potraviny, nebo méně kvalitní potraviny, než mají ty ostatní. Takže ta vina je trošku na obou stranách a ta vina je především v něčem, co mě velice mrzí. A to je, víte, málo sebevědomí. Tadle republika, když se podíváte na ekonomické parametry do budoucna, jako vize příštího roku, my jsme na tom božsky, my klesnem plus minus možná o 2,5% HDP s tím letošním propadem a příštím ročním růstem. Takže to budou 2%. Podívejte se, jak je na tom Německo, podívejte se, jak jsou na tom ostatní státy. A to nemluvím o Itálii a nemluvím o Portugalsku, o Španělsku. Podívejte se na čísla. Ty lidi tady jsou šikovní, ta zem funguje. A já jezdím po té republice, tak kvete ta zem. A já myslím, že děláme špatně to, že máme málo vypěstované sebevědomí. Že prostě nejsme hrdí na něco. My dokonce teď uvažujeme, jak jsem zaslechl z veřejného prostoru, to je krásný slovo, veřejný prostor, tak jsem zaslechl, že prostě my se budeme omlouvat za kolonialismus. Vy jste vzdělaný chlap, to znamená, že určitě víte a můžete mi vysypat z hlavy, kolik jsme měli kolonií kdy. Já když jsem to z hlavy počítal, tak jsem přišel na nula. To je zvláštní. A přesto někteří akademici říkají, musíme se omluvit. Přesto, když zůstaneme u té soběstačnosti, ano. Je určitě pěkné a vaši voliči to ocení, že se tomu chcete věnovat. Ano. Jakou máte metodu, abychom tedy byli potravinově soběstační, anebo abychom měli vyšší kvalitu potravin konkrétně? Nějaké návrhy zákonů? Víte, česká kvalita vůbec potravin nějaká je... volba, když máme tržní ano, hospodářství? Ano, tak zaprvé kvalita potravin. České normy jsou jedny z nejlepších v Evropské unii. Proto Evropská unie tak jaksi jemně začíná uvažovat o tom, že bychom je měli trošku uhladit. Že ty západoevropské jsou horší než ty naše normy. To znamená, že to je jedna věc. A druhá věc, jste mluvil o té podpoře. Já myslím, že ji nastartoval dobře současný ministr. To je praktik, takže já mám pocit, že tu nastartoval dobře. Ale potom je taky jedna věc důležitá. Aby jsme oddělovali družstva zemědělská, která pořád ještě existují. A potom soukromí sedláky. Tady si myslím, že ten systém ještě není úplně vyvážen, proto ty soukromí sedláci některý křičej a říkají, jak to jde všecko do těch velkých koncernů dneska zemědělských. Takže si myslím, že to je otázka ladění, ale nastartováno bylo. A pak je to samozřejmě podpora chovu dobytka, podpora chovu vepřového. To znamená ladění systému dotací. Dotací, ale víte, nemluvme furt a nemyslíme si, že dotace jsou jenom prachy. Dotace jsou podmínky, aby ten sedlák v podstatě nemusel vyplňovat 300 listů papíru, když bude chtět tohle nebo ono. Aby ty věci šly jednoduše automaticky. Ale to je otázka zase důvěry úřadu k lidem, lidem k úřadům a podobně. Je to trošku zakuntaný.